Tu formaci nemohl nikdo vytvořit. Pokud by v poli bylo světlo dosahující sotva 1 nebo 2 setin kandely, kamery by ho zachytily. Navíc bychom si ho z kopce všimli, protože jsme sledovali Eastfield takřka nepřetržitě. Kromě logistiky spojené s vytvořením takové formace je třeba vzít v úvahu její složitost i to, že kruhy jsou oválné a jako kruhové se jeví jen zhora. Překvapivé jsou ovšem i další věci. Když se Gary King a ostatní dívali na nahrané kazety, uvědomili si, že kamery zachytily i záblesk světla, který Winstonovi připomněl, že musí kazety vyměnit. Při analýze kazet jsme zjistili, že první viditelné známky formace zachytily objektivy kamer už ve 3 hodiny 20 minut a že světelný záblesk natočený na konci první kazety trval 3,5 milisekundy. Byl to elektromagnetický impuls velmi podobný blesku. A 7 minut na to byly na záznamu patrné známky toho obrazce. My ho ale uviděli až asi o 20 minut později. Zatím je to zřejmě jediný případ, kdy byl po celou noc na nějakém poli pořizován nepřetržitý záznam, který by vyloučil možnost, že by se tam někdo pohyboval s laserovým měřícím zařízením nebo jiným zdrojem světla. Pokud vím, tak je to nejlepší a nejobsáhlejší záznam vzniku kruhů v obilí. Agrosymbol se objevil na poli během jediné noci a tuto neuvěřitelnou událost zachytily kamery Winstona Keache v přítomnosti svědků Garyho Kinga a jeho přítelkyně Polly. Je to nezvratný důkaz toho,